Na mistrovství České republiky v klasickém silovém trojboji juniorů se v kategorii do 52 kg stala vítězkou Šárka Fibinglová. Šárko, vítězství v kategorii, třetí místo v absolutce, tak to je na první sezónu v juniorkách slušná aklimatizace. Myslím si, že jo, ale mohlo to být lepší, protože ta hlava u mě dělá docela dost. Takže kdybych to nebrala tolik tou hlavou a prostě jenom šla a tahle to, tak to bude lepší. Dokonce jsme bojovali i to druhé místo s tou Verčou a myslím si, že to byl dobrý boj. Ty jsi ve dřepu a v benchpressu překonala národní rekordy. Po posledním mrtvým tahu si však odcházela značně skleslá. Tak čím to bylo? A nějaký zdravotní problémy a jak říkám, u mě hraje ta hlava dost velkou roli prostě. A nějakým způsobem jsem to nezvládla, takže radši jsem to nechala, než abych si ten blížila nebo něco. V téhle sezóně si udělala výrazný progres v benchpressu. Čemu za to vděčíš? A určitě Michalovi, protože ten mě naučil fakt jako dobře benchovat. Myslím si, že ta technika se posunula o mnohem víc a jde vidět, že jako těch 10 kg tam udělalo docela dost. No. Když jsme u téhle disciplíny, jakou máš třeba tréninkovou frekvenci? A já trénuji 3x týdně a 3x týdně SBD, takže já vlastně trénuji po každý tak, jak v podstatě na závodech, že mám jakoby nějaký max effort a tak. A 3x týdně, no. Já když se kouknu na tvoje sociální sítě a tréninková videa, tak vidím, že často trénuješ někde v garáži. Ano. Tak ovlivnila tě vůbec pandemie nějakým způsobem, nebo si trénovala pořád stejně? Neovlivnila, protože jsem byla doma ze školy, takže to bylo super. Teďka mě to v podstatě může ovlivnit, protože jsem ve škole, takže jsem na intru a mám to bohužel do toho garážového gymu daleko, ale předtím mě to neovlivnilo vůbec. Trénovala jsem prostě tak, jak jsem chtěla, na normálním prostě kalibrovaném vybavení a všechno, takže to bylo super. Tak já ti, Šárko, blahopřeju k dnešnímu výkonu a děkuju ti za rozhovor. Taky děkuju.